Jo, já vím, že tím hodně jako často lidi rozčilujeme, i ty, kteří mají nějakou pozitivní zkušenost, třeba řekněme z nějakého užívání externích látek, aby si otevřeli ty dvířka. A já toho jako nejsem úplně příznivcem, přestože říkám, že ano, pokud je člověk v naprosté depresi a má tu chemii v tom těle tak jako špatnou, tak je to jediná možnost, nebo tak ten potenciální pozitivní důsledek toho, že ten člověk se dostane na tu hladinu, aby se mohl nadechnout. Když seš pod vodou, tak toho člověka nemůžeš učit rozšiřování vědomí. Musí aspoň se dostat prostě na tu hladinu, aby se mohl nadechnout. A potom můžeš zapojit další věci. I z té jogy. Ta yoga, když se podíváš na každou čakru, každá ta čakra, každá ta struktura toho vědomí má svoji tamasickou úroveň, to znamená to temno, to špatný, co tam je, má svoji rajasickou úroveň a má svoji satvickou úroveň. Nebo se na to můžeme podívat z pohledu těch archetypů, že je ten ideální, harmonizovaný, a nebo je tam to, co říkám tamas, tak ta podřadná, netyčná, letargická, temná úroveň a potom ta přehnaně aktivní, která je ta, co to prostě jako přepálí. Nebo hodně energie, plná energie, žádná energie, harmonická energie. Jo, tak to jsou pořád jenom různý obrazy pro to, jak si to představit. Pokud jsem v té naprosté temnotě, pokud mám jako takovou depresi, že nejsem schopen stát z postele, moje chemie je natolik jako pokažená v tom těle, přivedl jsem se do takového stavu, nebo nějaká nehoda mě tam přivedla, tak rozhodně je dobrý ty západní medikamenty tam dát. Já nejsem zásadně proti. Já jsem proti zneužívání, ale tady sem to patří. Sem patří to, aby člověk si nějak pomohl, ale v okamžiku, kdy se dostane z tamasu do tamas rajas aspoň o ten krůček, nějaký mix mezi tím, je tam už trošku té energie, tak můžu udělat další krok, třeba yoga nidra. Když teď se budu držet jako jogový tradice. Nebo v Muladháře typicky nějaký jako základní pohyb, 2-3 pozice a budování stability. A pak už můžu k tomu přidávat další a další věci. A tu škálu my máme v každé té úrovni. A někdo může být jako naprosto stabilní, pevný, protože je typicky kafa a je v té pevnosti a stabilitě. A třeba na úrovni nějaký energie té manipury, sebevědomí, na to může být jako velmi špatně. A nebo třeba v té vyšší je na tom líp a v té nižší je na tom hůř. Není to tak, jako že by jsme buď to měli tu čakru a tu úroveň a strukturu aktivní, anebo je vypnutá. Je tam celá škála a my jsme ve všech těch úrovních zároveň. Kdyby jsme tam nebyli, nejsme tady. Všechny musí být do nějaké míry aktivní. Když jedna z nich nebude fungovat, jsme mrtví. Všechny musí fungovat. Se všema jsme propojení. Akorát ne každá ta úroveň funguje ideálně. A já i věřím tomu, že pro někoho i ty psychoaktivující látky, my se o tom budeme ještě povídat, jo? Já to nechci úplně jako předbíhat, ale budeme se bavit o DMT a někde jako v příští části, o té podstatě, kvůli který vlastně všechny tyhle ty látky jsou, tak je způsob, jakým to nějakému určitému procentu lidí může pomoci otevřít ty dvířka. Jenže když se podíváš prostě i na tu dobu, kdy všechny tyhle ty látky byly normálně přístupné a bylo to úplně jako OK je brát, jako teďka je naprosto běžný si šňupnout lajnu koksu, ve velkém biznisu, v podnikání, v politice, je to braný, jakože je to vlastně přirozenější a úplně otevřenější, než je třeba alkohol. To si nedovedete představit, jako v jaký formě tohleto jako je. Je to braný jako naprostá norma, standard. S kýmkoliv se tady bavíš, s lidma, kteří tady jezdí do těch retreat center a jsou právě ty lidi, kteří jsou bohatí a pohybují se v těch kruzích. V české politice prostě. To je naprosto běžná záležitost a už je to braný jako, že to je normál.
A v době, v 50. 60. letech, kdy se tohleto hodně studovalo, tak tyhle ty věci se daly normálně koupit. Freud ten šňupal každý den. Protože to bylo braný, že to je lék. Že to je něco, co si šla koupit do lékárny pro povzbuzení a to užíval každý a bylo to úplný normál. Jako teďka se pije alkohol, dáš si skleničku večer, tak prostě na začátku 20. století a potom v době, kdy se začaly studovat hodně tyhle ty psilocybin, houbičky, no všechny tyhle ty různý jako drogy, tak to bylo naprosto běžný a lidi to užívali tak jako teď si dáme kafe. Kolik lidí z této doby dosáhlo nějaký formy spokojeného, šťastného života, radostného života, mělo naplněné manželství, má šťastné děti, něco v životě dokázali. Kolik takových lidí znáte? Z těch milionů, který to naprosto běžně v západním světě jako užívali. Jo, můžete je spočítat na rukou, možná jako na 2 rukou. A to jsou ty, který teďka známe jako Ramdas, Ken Wilber, Krishna Das, já nevím, který ještě i z toho západního světa, který ale většinou našli tu cestu později v jiných věcech. Stejně jako Stanislav Grof. Jo. Protože zjistili, že vlastně nepotřebuješ ty externí věci k tomu. Že je to chemie, kterou můžeš ty vytvořit ve svém těle. Tvoje tělo je nejdokonalejší nástroj v tomhletom vesmíru a nepotřebuješ tomu nic spát jako zvenčí. Takže spíš bych řekl, že lidi, kteří na to jsou připraveni, jsou dostatečně moudrý, aby si z toho dokázali něco odníst takového prožitku, tak jsou dostatečně schopní na to, aby si to přivodili sami a dostávali se do toho propojení sami a nepotřebují ten externí stimulant k tomu. A když si poslechneš i třeba Ramdase, který o tom otevřeně mluví, na který celý život v podstatě jako si dával nějaký LSD a různý jako látky, tak říká, že když se ho na to otevřeně jako ptali, jestli si teda myslí, že ty psychoaktivující látky jsou vlastně dobrý a mělo by to být jako volný, a tak on říká, že nemůže popřít to, že pro něj to bylo to otevření a že měl ty prožitky, ale čím víc byl ve vlastní osobní praxi, v meditaci a v tom bhakti, v té službě, té společnosti a čím víc se spojoval s tou svojí esencí, tím vlastně jako zbytečnější ty drogy byly. Protože mu už nepřinášeli ten stejný prožitek, jako se byl schopen dostat ještě hlouběji v rámci té meditace. Takže to bylo vlastně už jako nadbytečný. Já nejsem úplně jako proti zásadně těmhletěm věcem, jen si myslím, že mají svoje místo, svůj čas a svůj prostor, včetně šamanských rituálů. Když tady pojedeš na ayahuasku, tak ti tady týpek z Artoly, tady z vesnice vedle, který nedochodil základní školu, který tady bydlí v nějakým azylovém domě, protože je to feťák nebo alkoholik, tak tady je takový místo na půl cesty, kde tady potom ty lidi si najímají, aby se pomaličku jako vraceli do nějakého života. Tak tenhle člověk ti půjde udělat ten rituál, protože zjistil, že v tom jsou peníze. Zkus narazit na skutečného šamana, který tě bude 10 let připravovat na tvoji cestu a bude to se vším všudy. Proto my často jako o tom mluvíme negativně na těch sociálních sítích, protože si myslíme, že není dobrý to podporovat a ukazovat jako a normalizovat tyhle ty věci. Přestože vím, že pro některé lidi to může být cesta, ale přijde mi větší riziko otevřeně o tom mluvit jako o dobré cestě, abych 99% lidí, pro který to absolutně není vhodný, utvrdil v tom, že je to vlastně jako fajn. Že to vlastně nevadí. Že to nevadí, že děti od 2 let jsou napojený na technologie. Že je to v pořádku, když mu dáš ten telefon. Že je v pořádku, že je učej, že si můžeš vybrat gender ve školce. Že je to vlastně OK, že to je vlastně o nějaký
otevřenosti. Že to jako přijímám, že každá cesta je dobrá, teď je to, jako mi tam často komentujou lidi. Není nic dobře, není nic špatně, každý má svoji cestu, jenom otevřené srdce a všechno akceptovat. A pak řekneš, jo, a kdyby přišli tyhle ty lidi, kteří jsou pedofilové a násilníci a přišli znásilnit tvoje dítě a tebe, tak taky řekneš, já, všechno je dobré, tak to mělo být, to byla moje cesta a já jsem si to musela vyzkoušet. To jsou hovadiny, to jsou lidi, kteří nemají to v hlavě jako v pořádku. Protože my žijeme v tom fyzickém materiálním světě a potřebujeme tyhle ty věci jako upravovat na situaci, ve které žijeme. A to jsou ty, kterým se říká sluníčkáři, který nedostatek porozumění nejsou schopní potom přenést do reality. Protože potom, když říkáš tyhle ty věci, že drogy jsou v pořádku, ať si každý dělá, co chce a dovolíme to i dětem a dáme jim do školy automaty, kde si můžou HHC a nevím, kdo ví, co ještě koupit z automatu, nebo ketamin, nebo co já vím, tady ty srajdy. Co? Já to teďka zakázali už konečně. No. Vždyť to je přece hovadina. Malýmu dítěti, který není schopný jako rozpoznat, co je dobře a co je špatně, taky nedáš do ruky jako nůž a jde do školy jako s nožem v ruce, až ho naštve jako spolužák, tak ať mu píchne ho jako dozad. Nebo mu nedáš alkohol. Proč teda omezujeme alkohol? Jo, je to úplně stejný. To byla velká kauza jako s tím kratomem, že jo, protože na tom to bylo volně dostupné. My tady máme jako automat na kratom. Chodí kolem toho malé děti a může se to kupovat do školy a bylo to jako až to je povzbuzující nápoj, že Jasný. Já mám spoustu lidí jako závislých na kratomu, protože to je fakt jako dobrý biznis, protože oni berou potom ty dávky, musí zvyšovat a je to spoustu peněz, jako, jo, a to zdraví jde úplně do háje. No. Jo. Proto tady ta normalizace těch věcí a mluvit o tom, jako, že je to v pořádku, není úplně jako dobrý nápad. Stejně jako jsme dopustili to, že učíme, možná to ještě není v Evropě tak jako, jo, ale to byste opravdu jako koukali, co se děje v tom západním světě, co se děje v té Americe. Tam prostě chodí ty drag queens, ty chlapi, co se převlíkají za holky, tak chodí číst pohádky dětem do školy. A to je normálně sponzorovaný nadacema, který jsou placený z našich daní. V učebnicích pro školy, základní školy, tam jsou texty o tom, jak chlapeček přijde k druhému chlapečkovi a kouří mu pindíka. A že si můžeš vybrat. Jako. A jsou tam moje vulgární věci, jak z pornočasopisů pro geje. A tohle to je v učebnicích do škol. Protože jsme to dovolili. Protože jsme akceptovali všechny věci, že to je vlastně jako v pořádku, že to je o toleranci. A už i pedofilové mají svoji vlajku. Jo, takže to je prostě jako neuvěřitelný tyhle ty věci, kam až se jako posunuli. Jak to Overtonovo okno jako se posouvá krůček po krůčku, až se vlastně začne říkat, že rodina je špatně, že to je přežitek, že nejlepší je, když to je polim nebo něco, nebo s kýmkoliv chceš a se psem a s traktorem a vlastně rodina už není rodina. A tím vzniká jako obrovský zmatek samozřejmě v těch lidech a to potom je jako strašný, jak ty lidi se chovají. A vidíš to jako na každém kroku. No. My tady bohužel máme ten západní svět hodně i těma aktivitama, které děláme tady, takže se potkáváme i s lidma, kteří z tohohle světa přicházejí. A tam třeba nadhodit téma jako patriarchát, tak tě sežerou. Že to je nesmysl. Že žádný patriarchát neexistuje. To už jsem párkrát narazil tady. U celkem jako rozumných lidí, kdy si říkáš, to jsou inteligentní lidi, jako. Ale v některých tématech jsou absolutně jako úplně jinde. Tak jenom abych shrnul jako s těma drogama, já nejsem proti tomu, nejsem proti západní medicíně, nejsem dokonce ani proti vakcínám, těm běžným, který nám pomohli jako překonat spoustu nemocí. Nejsem proti využívání té západní medicíny, ale jsem proti těm extrémům a jsem proti tomu zobecňování a normalizaci
těch věcí, které by měly být řešeny individuálně. A rozhodně jsem proti tomu říkat, že mariánka to je v pohodě, to nic není. Ty vogo, moje máma jich má plný blázinec, těch lidí. Protože toho THC je tam 1000násobně víc, než tam bylo v přírodním produktu. A není tam ten opak toho, kterýmu se léčí schizofrenie. Takže tam půlka věcí chybí a ta druhá je natolik tou genetickou modifikací upravená, že je to normální tvrdá droga. Už je to normální tvrdá droga. Tady, když si dáš jointa, tak taky tě můžou odvízt okamžitě. To je jako když si tady šlehneš do žíly. A potom lidi, když to zlehčujou, tak mě to rozčiluje. No. Protože potom to zlehčují na tu úroveň, že tady rodiče, třeba některých dětí ve škole normálně hulej i před těma dětma. Jdou na pláž a odejdou 3-4 kroky a dají si jointa. Jako komu to přijde normální. Jo.